Uzdravující se Jednou z rána, nedlouho po svém návratu do jeskyně, vyskočil ratu Ratustra jako potřešten z lože. Křičel strašlivým hlasem a počínal si, jako by na loži ležel ještě někdo, kdo nechce vstát. A tak se rozléhal Zaratustrův hlas, až jeho zvířata zlekána přispěchala a ze všech slují a doupat v sousedství Zaratustrovy jeskyně vše živoucí se vyplašilo, poletujíc a třepotajíc se, plazíc se a poskakujíc podle toho, jaká noha a jaká peruť byla komu dána. Zaratustra však promluvil tato slova. Vzhůru propastná myšlenko z mé hlubiny, já jsem tvůj kohout a jitřní šero ty rozespalý červe. Vzhůru, vzhůru, můj hlas tě již vykokrhá ze spánku. Uvolni pouta svých uší, naslouchej. neboť já tě chci slyšet. Vzhůru, vzhůru, zde hromuje dost, aby také hroby se naučili naslouchat a z očí si vytři spánek a všechno slabožské a slepé. Slyš mne i svýma očima. Můj hlas je lékem i pro ty, kdož se narodili slepy. A jak se mi jen probudíš, navěky budeš bdíti. Mým zvykem není prabáby burcovati ze spánku a potom jim kázati, aby spali za Hýbeš se? Prohýbáš se? Chroptíš? Vzhůru! Vzhůru! Nechrob ti, mluv mi, volá tě Zaratustra, bezbožník. Já Zaratustra, já přímluvčí života, přímluvčí bolu, přímluvčí kruhu, já volám tebe svou myšlenku nejpropastnější. Blaze mi, přicházíš, slyším tě. Má propast mluví, svou poslední hloubku jsem překlopil na světlo. Blaze mi, jsem Dej ruku. Ha, nech. Ha, ha. Hnus, hnus, hnus. Běda mi. Sotva však zátu stra to promluvil, zhroutil se jako mrtvý a dlouho zůstal jako mrtvý. Ale když přišel zas k sobě, byl bled a chvěl se a zůstal ležeti a dlouho nechtěl jísti ani píti. To potrvalo po sedm dní. Jeho zvířata však ho neopouštěla ve dne ani v noci, ledaže orel vylétal pro krmy. A co uloupil a přinášel, kladl na zaratu lože. Takže Zaratustra posléze ležel pod žlutými a rudými bobulemi, hrozny, růžovými jablky, voným kapradím a šiškami piný. K jeho nohám pak byla rozestřena dvě jehňata, jež orel s námahou uchvátil jejich pastýřům. Posléze po sedmi dnech se Zaratustra vzpřímil na loži, vzal do ruky růžové jablko, přivonil k němu a shledal jeho vůně líbeznou. I domnívala se jeho zvířata, že je čas, aby s ním promluvila. O, Zaratustro, pravila zvířata, tak ležíš teď již po sedm dní s těžkýma očima, Nepostavíš se za konečně na nohy? Vykroč ze své sluje. Svět na tě čeká jako zahrada. Vítr hrá těžkými vůněmi, jež spějí k tobě. A všechny potoky by rády běhaly za tebou. Všechny věci po tobě touží po sedm dnů, co si sám a sám. Vykroč ze své sluje. Všechny věci chtějí být tvými lékaři. Přišlo k tobě snad nové poznání? Kyselé, těžké? Jako kysající těsto si ležel. Tvá duše vskypěla a překypovala přeze všechny své okraje. O, zvířata má, odpověděl Zaratustra. Žvatlejte tak dál a nechte mne poslouchat. Tolik mne osvěžuje, že žvatláte. Kde se žvatlá, tam svět mi již leží jako zárada. Jak je to líbezné, že jsou na světě zvuky a slova. Zda zvuky a slova nejsou duhami a klamnými mosty mezi tím, co na věky je rozloučeno. Ke každé duši náleží jiný svět. Každé duši, každá jiná duše je zásvětím. Právě mezi nejpodobnějšími věcmi je nejkrásnější zdání a nejlživější klam, neboť nejmenší propast nejtíže se překlene. Pro mne, jak by pro mne bylo nějaké vně? Není vnějšího světa. Toho však zapomínáme při všech zvucích. Jak to líbezné, že zapomínáme. Zdanej jsou věcem dány zvuky a jména, aby se člověk věcmi osvěžoval. Je krásným blaženstvím naše mluva. S tou člověk tančí přeze všechny věci. Jak líbezné je vše mluvení, jak líbezná všechna lež zvuků. Se zvuky tančí naše láska na pestrých duhách. O Zaratustro, odpověděla zvířata, těm, kdo smýšlejí jako my, všechny věci sami od sebe tančí. Přichází to vše a podává si to ruku a směje se a prchá a vrací se. Všechno přichází, všechno se vrací, věčně běží kolo jí soucna. Všechno umírá, všechno zase vzkvétá. Věčně běží rok jí soucna. Všechno se láme, všechno se spravuje. Věčně se staví stejný dům jí soucna. Všechno se loučí, všechno zdraví se zas, věčně si zůstává věren prsteny soucna. Každým okamžikem počíná se jí soucno. Kolem každého zde se otáčí koule tam. Střet je v každém bodě. Křivá je stezka věčnosti. O oh, vy šašci a kolovrátky, odpověděl Zaratustra a usmíval se zase. Jak dobře víte, co se za sedm dní musilo vyplnit. A jak onen netvor mi do jícnu vlezl a dousil, ale já mu ukousl hlavu a daleko se mi vyplivl. A vy, vy jste z toho již udělali písničku. Teď tu však ležím znaven ještě tím kousáním a vyplivováním, churaf ještě vlastním vykoupením. A vy jste se na to vše dívali? O můj Orle a Hade, i vy jste ukrutní? Chtěli jste se dívat i na mou velikou bolest, jako se dívají lidé? Člověk totiž je zvíře nejukrutnější. Při truchlohrách, býčích zápasech a ukřižováních bylo mu dosud na zemi nejvolněji. A když si vynalezl peklo, hle, tu peklo bylo jeho nebem na zemi. Křičí-li veliký člověk, z tak tomu přiběhne malý a jazyk mu vysí z krku samouchtivostí. On to však nazývá svým soucítěním. Jak horlivě malý člověk, obzvláště básník, svými slovy žaluje na život. Slyšte ho, ale nepřeslechněte mi slasti, která je v každé žalubě. Takové žalobce života život překoná jediným zajiskřením očí. Miluješ mne, pravý život, drzá ta žena. Jen sečkej chvíli, nemám ještě pro tebe kdy. Člověk sám proti sobě je nejukrutnější zvíře. A přitom všem, co se říká hříšník a křížonoš a kajícník, nepřeslechněte mi rozkoše, která je v tomto žalu a žalování. A já sám říkám to, abych na člověka žaloval? Ach, má zvířata, tomu jedinému jsem se dosud naučil, že člověku je třeba největšího jeho zla k jeho největšímu dobru. Že vše největší zlo jest jeho nejlepší silou a nejtvrdším kamenem Nejvyššímu tvůrci, a že je nutné, aby člověk vypěstil své dobro a spolu své zlo. Nebyl jsem přibyt na to dřevo muk, že vím, člověk je zlý, nýbrž křičel jsem, jak ještě nikdo nekřičel. Ach, že jeho největší zlo je tak docela malé. Ach, že jeho největší dobro je tak docela malé. Velká omrzelost člověkem tam nerdousila. Tam mi vlezla do jícnu. A to, co věstil věštec. Všechno je jedno. Nic nemá ceny. Vědění rdousí. Dlouhý soumrak přede mnou belhal smutek znavený k smrti, zmámený k smrti, a mluvil zývajícími ústy. Věčně se navrací ten člověk, jehož si se do únavy nabažil, malý člověk, tak zýval můj smutek a vláčel nohu a nemohl usnouti. Vesluji se mi změnila lidská země. Její hruď zapadla. Všeživoucí se mi stalo lidskou práchnivinou a kostrou a zpuchřelou minulostí. Mé vzdechy seděly na všech lidských hrobech a nemohly již vstát. Mé vzdechy a otázky kuňkaly a rdousily a hlodaly a lkaly nocí a dnem. Ach, člověk se věčně navrací. Malý člověk se věčně navrací. Oba jsem jednou uviděl nahé. Největšího člověka i nejmenšího člověka. Příliš podobně si byli. Příliš lidský byl i člověk nejvyšší. Příliš malý i největší. To byla má omrzelost člověkem. A věčný návrat i nejmenšího. To byla má omrzelost vším bytím. Ach, hnus, hnus, hnus. Tak pravil Zaratustra a vzdychal a otřásal se neboť si vzpomněl na svou nemoc. Tomu však zvířata nedala mluvit ti dále. Nemluv dále, ty jenž se uzdravuješ, tak mu odpověděla jeho zvířata. Nýbrž vyjdi ven, kde svět na tebe čeká jako zahrada. Vyjdi ven k růžím a včelám a hejnům holubic, ale zvláště k zpěvným ptákům, aby ses od nich naučil zpívati. Zpívati. To je totiž pro ty, kdo se uzdravují. Kdo je zdrav, nechť mluví. A chce-li zdravý člověk písně, chce přece jiné písně než ten, kdo se uzdravuje. O, vy šašci a kolovrátky, mlčte přec, odpověděl Zaratustra s úsměvem nad svými zvířaty. Jak dobře víte, jakou potěchu jsem si sám vynalezl v sedmi dnech že musím zase zpívat ti, tuto potěchu jsem si vynalezl a toto ozdravění. Chcete mi z toho hned zase udělat ti písničku? Nemluv dále, odpověděla mu opět jeho zvířata. Či raději ty uzdravující se, uprav si k písni dříve liru, uprav si novou liru, neboť hleď přece o Zaratustro, k tvým novým písním je třeba nových lir. Spívej, burácej a překypuj o Zaratustro. Novými písněmi zhoj svoji duši, aby snesl velký svůj osud, jaký ještě žádného člověka osudem nebyl. Neboť tvá zvířata vědí dobře o Zaratustro, kým jsi a kým se nutně staneš. Hleď, ty jsi učitelem věčného návratu, totiž osud tvůj že tobě prvému jest učiti tomuto učení, jakby velký ten osud nebyl i tvým největším nebezpečím a tvou největší chorobou. Hleď, víme, čemu učíš. Že se věčně vracejí všechny věci a my sami s nimi. A že jsme tu nekonečně kráte již byli a všechny věci s námi. Učíš, že jest veliký rok vznikání. Nestvůrně veliký rok. Ten se jak písečné hodiny vždy otočí znovu, aby znovu běžel a doběhl tak, že všechny tyto roky jsou si navzájem rovny v největším a též v nejmenším. Že v každém velikém roce my sami sobě jsme rovni v největším a též v nejmenším. A kdybys teď chtěl zemřít o Zaratustro, hleď, víme též, jak bys tu k sobě promluvil. Tvá zvířata však tebe prosí, aby si ještě neumíral. Promluvil bys a bez chvění spíš vydechuje blaženstvím. Neboť velká tíha a velké dusno by z tebe byly sněty ty nejtrpělivější. Teď umírám a mizím, tak bys promluvil. A za okamžik obrátím se v nic. Duše jsou stejně smrtelné jako těla. Ale vrátí se uzel příčin do něhož já jsem zamotán a ten mne opět vytvoří. Já sám náležím k příčinám věčného návratu. Přijdu zase s tímto sluncem, s touto zemí, s tímto orlem, s tímto hadem, ne abych žil život nový, nebo život lepší, nebo život podobný. Budu věčně přicházeti, abych žil tento stejný život, nezměněný v nejmenším ani v největším, abych opět učil věčnému návratu všech věcí, abych opět promluvil slovo o velkém poledni pozemském i lidském, abych opět člověku zvěstoval nad člověka. Promluvil jsem své slovo, lámu se o své slovo. Tak tomu chce můj odvěký úděl. Umírám, jakožto zvěstovatel. Teď přišla hodina, aby zanikající sám sobě žehnal. Takto se končí Zaratustrův v zánik. Prvá. O duše bdíš? Druhá. V půlnoci ducha neslyšíš? Třetí. Já spal, já spal. Čtvrtá. Já z hlubokého snu jsem vstal. Pátá hluboký svět. Šestá je hlubší, než jak den jej znal. Sedmá v něm propast bět. Osmá slast hlubší, nad všech srdcí žal. Devátá žal, zahyň dí. Desátá než každá slast, chci věčnost dí. Jedenáctá. Chci věčnost. Věčnost nejhlubší. Dvanáctá. Jestliže má ctnost, je ctnost tanečníkova a já jsem často oběma nohama vskočil do nadšení zlatě smaragdového, jestliže má zloba, je smějící se zloba, jež cítí se doma pod trsy růží a pod keři lilií, v smíchu totiž všechno zlé je pospolu, leč svatým je prohlášeno a svobodným prohlášeno vlastní svou blažeností? A jestliže to jest mé alfa i omega, že vše těžké lehkým, každé tělo tanečníkem, každý duch ptákem se stane? A věru to jest mé alfa i omega? O, jak bych horečně neprahl pověčnosti a svatebním prstenu prstenů! po kruhu návratu. Nikdy jsem ještě nenašel ženy, od níž bych děti chtěl mít. Leda tuto ženu již miluji. Nepjátě miluji, o věčnosti. Nepjátě miluji, o věčnosti.